Maška, super. Ty hele, sleduj to. Super, normálně. Ty, to je dobrý, kde jsi to vzal? To je nějaká hračovače, našel jsem venku flešku a když jsem to skouknul, tak tohle na ní bylo normálně uložený. Pojďme to taky. Někam to nakopíruj a pak to spustíš a už to frčí. Ty, je to zavěrovaný. Nekecej. Ty fakt, podívej. Ty, jak je to možný? Vypni to. Mě to nic nehlásilo, to nejde. Co to máš za antivira? Nevím. Věděli jste, co je baiting? Náš první hrdina to nevěděl. Proto si společně s hrou z nalezeného disku nainstaloval i virus. Druhý hrdina měl to štěstí, že používal antivirový program, který automaticky kontroluje vyměnitelná média. A jak jste na tom vy?